Pušku, pojď. Pojď tady na ruku, pojď. Pojď. Pojď na ruku. Kurde. Pojď k tatínkovi. Šup, šup, šup. Tak. Tak. A tady ho máme na ruce. Au, ale nekousej. Au. Tady ho máme na ruce. Musíš pomalu na něj, nemůžeš takhle. Laura, Laura. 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 Nekousej mě. Tak. Ty. Laura. Tak šup, zase si jdi tady na ten klandr svůj.